vítám tady Davida Kousáka za Pěšťanovi. Davide, jak se ti dneska hrálo? Milovici jste porazili, jak se ti vůbec líbilo v hale a co by se nám k celému zápasu mohl říct? No, v hale jsem v premiérově poprvé. Skládali jsme se tak nějak na poslední chvíli, že nějaký kluci měli velký fotbal. Tak jsme to vlastně složili na poslední chvilku. A myslím si, že dobrý, protože první zápas nic jsme necvičili. Takže si myslím, že to bylo splněno. Takže chceš říct, že jste nebyli sehraný, že jste se vlastně sešli na poslední chvíli, přesto jste tam Milovice pěkně vypráskali. Přesně tak, uvedlo se to. Díky. A v čem si myslíš, že byl problém těch Milovic? Co jim nešlo tentokrát? No, měli tam určitě kluky, který si s tím rozuměli. Byli určitě zvyklí na halu, což mi ne, že někteří tady byli fakt poprvé. Ale trošku štěstí asi a přes víc má první půlku skoro nevystřelil na branku, takže myslím, že tam byl asi větší problém. Ty sám si góla dal, takže si přispěl k tomu vítězství. Dobře to oslavte, dobře dojďte domů a přeju hodně sportovních úspěchů. Děkuji moc. Ahoj. A za tým Milovic tady vítám Fandu Hakla. Fandu, je mi líto, že děláme rozhovor, vy jste prohráli, protože čekali jsme výhru, přeci jenom Milovice Jihlava, to je jako Sparta Slávě, na ně se vždycky těšíte, připravujete se. Kde bylo to selhání? Minulý zápas jste vyhráli, dneska jste zklamali, bylo vidět, že na tom hřišti si moc nerozumíte, jak to vidíš ty? Nevím, no, tak bylo to takový hodně věců, ještě s klukama se tady pořádně neznáme, teprve se sehráváme, minulý zápas nám to vyšlo, Most byl kvalitní, ale myslím, že Jihlava byl kvalitnější mančaft, teď byli rychlejší, byli sehranější, mi to přišlo, když tady kolega říkal, že ne, ale že taky to obměňují, ale prostě byli rychlejší, věděli o sobě a nám to bohužel lítalo všude vedle. Když se podíváš na ten zápas, kdyby se ten zápas odehrával v televizi, v repríze, tak bychom tvoje všechny výroky museli vypískat. Ty jsi byl dneska na tom hřišti strašně nervózní, byl jsi naštvaný sám na sebe nebo celkově na tu hru celého týmu. Jak to vidíš z tvýho pohledu? Tak, hlavně sám na sebe, všechno mi lítalo vedle, co jsem vlastně trefil, netrefil jsem za celý zápas jenom do brány, ale jakoby nikdo nechce prohrát, no, tak je to prostě vyhecovaný. Já se omlouvám za ty slova, co jsem tady teď říkal, ale prostě je to fotbal, no, to k tomu patří. K tobě to patří, my tě známe i z jiný stránky, že jsi strašně fajn kluk, takže my tě to předem jako fanoušci odpustíme. A když jsme u těch fanoušků, všimla jsem si už minule, že teda ta účast těch milovických fanoušků je čím dál tím slabší. Čím byste chtěli třeba přivést na tu tribunu? Co myslíš, že by bylo potřeba udělat, aby sem ty lidi zase začali chodit? Tak nevím, jak je to reklamě jakoby publikovaný tady. Určitě, jestli se dají teď nějaké letáky, bude ta celostátní liga, tak by to snad mohlo lidi naválit. My až si sehrajeme, tak se aspoň na to bude dá snad koukat. No, teď to je takový všecko v chaosu, tak snad až se sehrajeme, tak by mohli chodit lidi. Myslíš si, že třeba změna toho vedení přispěla nějak k tomu, že jste se zhoršili, nebo má třeba trenér nějaké jiné nároky, než měl trenér Brejla? Já myslím, že jsme se nezhoršili, prostě teď Jihlava přijela, byli kvalitní, hráli dobře. Minulý zápas jsme hráli s Mostem, vyhráli jsme 11-1 a všichni nás vyzvihovali, tak doufám, že to bude lepší a lepší, že to sehrajeme a příště do nás s Jihlavou, tak se to otočí na 4-1 a ne 1-4. Dobře, tak my teď společně pozveme fanoušky na další zápasy. Můžou se těšit třeba na akci, kdy dneska máme jedno pivo za 14 korun a doufáme, že si dáme taky všichni. Takže ti děkuju a hodně štěstí. Ahoj. Mějte se na shledanou.